Je velice důležité mít spolehlivý a konzistentní nadhoz. Míč se drží v konečcích prstů. Nadhazovací paže by měla být rovná a uvolněná. Pohyb nadhazovací paže je následující. Paže putuje dolů. Míč zdviháme nahoru, držíme ho v nadhazující ruce co nejdéle. Po odhození míče by nadhazující paže měla pracovat stále směrem nahoru. Na stejné pohyby nadhazující paže se podíváme také při pohledu zezadu. Pohyb nadhazovací paže je v zásadě v pořádku. Větší problém ve fázi nadhozu již však znamená práci spodní části těla, a to hlavně nohou. Sára z přípravné fáze do fáze nadhozu pracuje s nohama aktivně nahoru. Na snímku z loňského roku byl tento pohyb jasně viditelný. Na letošním snímku, který můžeme vidět napravo, tento pohyb je viditelný také, už ne ale v takovém formátu. Na snímku nalevo Rus Marat Safin, bývalá světová jednička. U fáze nadhozu v jeho podání, jako u všech světových hráčů, pracují nohy v opačném směru, a to ve směru dolů. Je to z důvodu využití tzv. Opačné síly, kdy tlačíme nohama do podložky a ta nás vynese nahoru stejnou silou, jakou do ní tlačíme. Podobnou nebo naprosto stejnou práci nohou a spodní části těla jako u Marata Safina můžeme vidět na snímku vlevo, kde máme záběr servisu Adama Jurajdy v letošním roce 2015 ještě mladšího žáka.